kteří vás přišli podpořit a podělit se s vámi o radost z tohoto dosaženého úspěchu. Dále mi dovolte, abych také přivítala samozřejmě mezi námi kolegy, pedagogy, kteří s vámi prožívali celé to studium, kteří vás podporovali a samozřejmě vždycky se snažili o to, abyste opravdu byli úspěšní a dostali se až sem do těchto prostor k tomu, abyste si převzali ten důležitý doklad. Doufám, že mluvím za vás, za všechny, když si dovolím jim také poděkovat za tuto práci. Takže děkuji vám a všechny zdravím ještě jednou. Než přikročíme k tomu oficiálnímu, k tomu nejdůležitějšímu, to znamená, než vám začneme předávat ty důležité dokumenty, ráda bych se ještě vrátila období září 2011, to znamená před necelými 3 lety, kdy jste také zde v těchto prostorách se shromáždili a kdy začínal váš první den na naší škole, kdy se řada kolegů tady s vámi podělila o zkušenosti, doporučovala vám, dávala vám rady, jak studovat, co všechno dělat pro to, abyste byli úspěšní. Bohužel ne všem se to podařilo, ne všichni úspěšní byli, někteří to vzdali již během studia, někteří to dotáhli už do toho 3. ročníku, ale nepodařilo se jim překonat tu hranici, která spočívá v tom, že ten 3. ročník musí být úspěšně dokončen, aby se mohlo jít těm závěrečným zkouškám. Takže vy jste se tady sešli v tom počtu, v jakém jste tu hranici překonali a mohli jste tedy jít k závěrečným zkouškám a úspěšně jste také vykonali. Takže ještě jednou bych vám ráda k tomuto pogratulovala. A vzhledem k tomu, že jsem zmínila, že před 3 lety jsme se tady sešli a že jsme vám dávali různé rady a návody a samozřejmě mezi těmi, kdo vám dával různá doporučení, byl i pan ředitel, takže já bych ráda ho poprosila o slovo, protože, jak se říká ve škole, ředitel má vždycky pravdu a ten by vám měl popřát a také doporučit, co dál a měli byste si z toho určitě něco vzít, tak já ho poprosím o pár slov. Na půdě naší školy a abych vám ještě jednou řekl něco, jak se říká, do života. Paní kolegyně tady už o mnohem mluvila, hovořila o důležitých dokladech. Určitě ten výuční list patří k jedním z těch, které vás budou provázet vlastně po celý zbytek vašeho života. Protože ať půjdete kamkoliv, vždycky se budete při zařazení do práce, nebo skoro vždycky, prokazovat tím výučním listem, i když budete dělat třeba jinou profesi. Podotýkám, teď to, co řeknu, tak vzbudí u vás určitě úsměv a oprávněný, abych se na vašem místě smál možná i nahlas. Ale chci vám říct, že ten život tak rychle utíká, já to vidím sám na sobě. A no, vidíte, už se tady smějete, teď se smějte, to je pořád, smích patří k životu a o co víc se směje, o to díl tady údajně jsme. Tak chci říct jednu věc. Kolega, zástupce pan doktor Bauer, vždycky při příležitosti předávání maturitních vysvědčení upozorňuje maturanty na to, aby si hned z kraje, dokud ještě mají v hlavě to, že mám něco, a co jsem si ještě nezvyk, je to pro mě vzácný, ten výuční list, tak abyste si nechali udělat několik ověřených kopií toho výučního listu. A kamkoliv nebo kdekoliv se budete prokazovat tím, že jste absolvovali školu úspěšně a že jste se vyučili, tak vždycky používat jenom tu kopii. Protože opravdu za 30, za 40, ale někdo třeba také,
třeba za 10 let, prostě v důsledku nepředvídané události, třeba nějakého onemocnění nebo nějakého úrazu, najednou se musí vyřizovat věci související s tím důchodem. A tam je potom zapotřebí nezřídka předložit právě ten vůči list, který vám dokladuje, že jste 3 roky tady absolvovali a potom zase zpátky ty kopie, vystavení duplikátů a tak dále. Je to dost problematické, ne problematické, ale pro vás to je časově náročné, tady se to musí vyhledávat. Takže vemte si prosím vás v srdci první věc, dostanete doklady, tak si vysvědčení o závěrečné zkoušce a ten výuční list. Nechte třeba 3x, 4x potvrdit, stojí 30 Kč stránka, to není nic moc, založte si to a pak máte staráno. Tak to je takovým těm technickým věcem. No a co jinak dodat? Po 3 letech jste všichni, jak se říká, prodělali tu cílovou pásku, všichni ti, kteří jste zde, že jak bylo řečeno přede mnou, někteří z vás tu cílovou pásku neprotrhli, někteří vaši spolužáci a ještě se chystají na opravný start. Vám, kteří jste zde, vašim blízkým, přátelům, rodičům, možná i prarodičům, tak bych chtěl popřát, abyste v dalším svém životě dokázali zdolávat všechny překážky, které před vámi budou, alespoň tak úspěšně, jako se vám podařilo protrhnout tu cílovou pásku a překonat tedy tu pomyslnou překážku té závěrečné zkoušky. A pokud narazíte na situaci, kdy ne úplně se vám bude zdát, že všechno úspěšně zvládáte, tak si zase vybavte situace ve škole, kdy se zdálo, že to nezvládnete, že to nedáte, anebo že třeba i v něčem vrpnete a ono nakonec to vyšlo dobře, jste si to opravili. Takže poučení do života, nevzdávat se, poprat se s tím, co vás v životě čeká, nezabalit to při prvním nezdaru a umět se prostě tou cestou hnát, tak nějak řekl, dál. Přál bych vám, našim absolventům, abyste byli vnímaví k radám těch starších.